Kartáče. Jo, ale jak je to žlutý, teda to modrý a modrý. Je moc, ale to je hezký. Ta modrá nebo ta fialová? Totiž tady musí být přesná, musíš jakoby problém je s tím, že ty řidiči občas netrefí, víš. Je to je hezký. Na nás padá. To je horký, já jsem zpustený. Takže teď nás to voskuje, Maci. Šestá, že máme program 6. Tam je Maci mytí auta, pěna, horký vosk, mytí podvozku a taky nanovosk na konci, ten ochrání karoserii a